první zápas barážové série bude hodnotit útočník Tomáš Havránek. Tomáši, souhlasí, že jsme odehráli slušný zápas? Jo, tak odehráli jsme, myslím, že hodně dobrý zápas. Dali jsme hodně gólů. Myslím, že jsme se jim jako hokejově srovnali, takže to bylo, oni nás sice přestříleli, ale na puku to bylo tak 50-50, nebylo to na jednu stranu. Klíčový moment, shodneme se, gól při vlastní přesilovce na 3-3. No, já si myslím, že tak my jsme pak ještě vedli, že jo, takže to asi úplně ne, ale škoda spíš toho oslabení na konci, no. Ten gól v přesilovce, to je škoda, ale furt jsme byli v zápase, ale ten gól v našem, vlastně v tom oslabení, co jsme udělali v těch šesti, jak jsme byli, tak to byla škoda, no. Ty dneska dal si dva góly a jednu asistenci, přenesl si z formu z toho loňského finále? No, tak já doufám, že nám to tam bude padat všem, ale jsem rád, že to nám dneska napadalo, ale bylo toho málo. No. Nicméně ukázali jsme si, jak už jsem se ptal Ondry Kachyni, že s extraligovým týmem můžeme hrát. Jo, tak já si myslím, že kluky, my určitě rychlostně se s ním můžeme srovnat hokejově. Jsou asi kluci lepší, mají víc zkušeností, takže to jde vidět, ale my to nahrazujeme něčím jiným a šlo to vidět, takže si myslím, že jsme byli vyrovnaný soupeř. Možná netrvalo nám první třetinu, než jsme se trošku dostali do toho tempa, protože jsme nevěděli, co od toho čekat. No, tak ona ta první třetina byla s obou stran, tak oni dlouho nehráli a my jsme zase hráli toho hodně, takže to bylo takové oťukávání, no, on tam je vedro, let je takový, jaký je, takže on to není jednoduchý samo o sobě. Rozradíš, co vám trenéři řekli po tomto utkání, kde byť výborný nebo dobrý výkon, ale ten první bod bere Kladno? Já ani nevím, jsem v kabině nebyl, protože jsem čekal na soupeře UCEN a pak byly rozhovory ještě tam, takže já jsem se do kabiny vůbec nedostal. Parádní podpora našich fanoušků v neděli, není to úplně blízko, dorazilo jich hodně. Jo, tak určitě je to fajn, jsou dobří, že jeli jako dálku, že nás jeli podpořit a určitě nás to hnalo a doufám, že přijdou zítra znova. Jak se ty těšíš na vyprodaný jihlavský zimák, protože už teď na šesté finále byla atmosféra skvělá. Tak my víme, co od toho čeká, takže já se tam těším určitě hodně, ale zajímá mě víc ten zejtřejší zápas, takže až budeme hrát v hlavě, to se můžeme rozebrat zítra. Takže ať tam jedeme za stavu 1-1 domů. Díky. Jo, díky.